Velkým úspěchem domácího pořádajícího klubu AKE Panthers skončil 19. ročník mistrovství republiky v Alcantjisu, který proběhl v sobotu 16. května. Na jedničku klapla i samotná organizace šampionátu, kterou měl na starosti ředitel závodu Michal Polanický. Již samotný nástup více než 130 sportovců ze 13 oddílů z celé republiky byl velmi působivý, a to i díky Renátě Maršíkové interpretce státní hymny. Vážení hosté, vážení sportovci, milí sportovní příznivci, dovolte mi, abych vás přivítal ve sportovní hale jihočeského města Milevsko. Pane Polanický, přibližte nám laikům, co se to vlastně tady dnes děje. Tak dneska tady pořádáme 19. otevřené mistrovství České republiky v Alcantjisu, což je sebeobranný systém německého původu, který v sobě má zakomponováno mnoho technik z různých bojových umění a byl původně vyvinut jako systém pro bavorskou policii, a dneska v podstatě závodíme v tradičních disciplínách, které jsou určeny pro soutěže tohoto typu. Kolik je tady kategorií? Kategorií máme kolem 25, jsme někde na 130 startujících, takže poměrně slušné číslo. Tohle je vrcholný republikový šampionát, takže je to ta nejvyšší soutěž, pak jsou různé krajské přebory, různé okresní závody, oddílové, ale tohle je ta nejvyšší úroveň, jakou naši cvičenci tady v Čechách můžou mít. No tak budeme držet našim domácím palce, ať dobře dopadnete. Děkuju a doufám, že nějaký úspěch bude. A jak jsem řekl v úvodu, úspěch byl. Ještě před samotnými soutěžemi vystoupila taneční skupina Energy Crew. A jak napsal Pavel Pubal v Mileckých novinách, fantastickou formu zužitkovali všichni milešťáci, kteří se postavili na start. V kategorii 9 až 10 let byl Jakub Řežábek třetí, v kategorii 11 až 12 let zvítězil Martin Grafoner a mezi děvčaty do 8 let skončila Natálie Hantáková druhá. Medaili získalo i bratrské trio Polanických. V kategorii do 8 let zvítězil Adam před svým dvojčetem Davidem. Ondřej nenašel přemožitele mezi juniory a obhájil loňský triumf. Vynikající výkon oddílu AKE Panthers potrhlo také tříčlenné družstvo mužů, které skončilo druhé, přestože mělo v týmu i 13letého mladíka Ondřeje Poleneckého. Mnohem delší reportáž z této soutěže najdete na jiném místě tohoto vysílání. Jak jsem slíbil v úvodu, podíváme se podrobněji na 19. ročník mistrovství republiky v Alcantjisu, který se uskutečnil 16. května v Milecké sportovní hale. Dopadl výborně jak po stránce organizační, tak po stránce sportovních úspěchů domácího klubu AKE Panthers. A právě našim borcům se hlavně budeme věnovat. Mé jméno je Michal Polanický a za oddíl AKE Panthers Písek a Milesko. Jsem hostitelem a zároveň pořadatelem 19. mistrovství České republiky v Alcantjisu. Než vám představím tým rozhodčích hosty a výpravy jednotlivých oddílů, dovolte mi zde uvést partnery tohoto šampionátu, bez kterých by se akce nemohla konat. Hlavním partnerem je město Milesko, město Písek, Dům dětí a mládeže Milesko a tělocvičná jednota Sokol Písek. Sponzoři této akce jsou staveb ministerstva Milesko, služby města Mileska, Renková reklama, SPOS Milesko, Hot Design, Capex, Esco Podlahy, Art Technik Schroeder a Anes. Mediální partneři jsou Týdeník Milecké noviny a Písecký deník. Děkujeme. Nyní si dovolím přivítat zástav návštěvu starostu města Mileska, pana Ivana Radostu, který má na mistrovství záštitu. Zároveň poprosím zakladatele a vedoucího oddílu AKE Panthers Ladislava Čeličku, aby nám byl na blízku.
sportovci, milí sportovní příznivci, dovolte mi, abych vás přivítal ve sportovní hale jihočeského města Milevsko. Jsme velmi potěšení a hrdí na to, že jsme aspoň malou měrou mohli přispět k tomu, že se tu dneska odehraje naprosto mimořádná sportovní událost. Velice si toho ceníme. Všem sportovcům bych rád popřál, aby se dnes potkali s mimořádnou špičkovou sportovní formou a ostatní přeji krásnou vnímanou a samozřejmě, ať se vám v Milevsku líbí. Hezký den. V rámci této události vrcholného šampionátu jsem poprosil pana starostu, jestli by za město předal dar vedoucím školy AKR Panthers za jeho dlouholitou činnost ve výchově mládeže a na jeho cestě bojových umění. Poděkovat, že se staráte o sportovce za vaše sportovní trenérskou skupinu, ne v Písku, ale vím, že vychováváte i z národního. Vláda Čtečka podpoří pana starosty samorejskou kaplanu. A když jsme u předávání darů, dovolím si požádat prezidenta Alkamžicu České republiky, pana Martina Matouše, o slovo a poprosím pana starostu, aby zde také zůstal. Vážený pane starosto, já bych chtěl při příležitosti této soutěže vám poděkovat za podporu této soutěže a chtěl bych vám teda symbol, který tady všichni nosíme, všichni dáci mají na sobě, vás, obě, který nám připomíná, že jsme na cestě bojových sportů, bojových umění a že nás vede do budoucna každým celkovém rozvoji. Takže dnes vám uděluji čestný české týmu Zelený pás. Můžeme pana starostu požádat, jestli by si nechtěl zasoutěžit ve své kategorii. Když vidím, je to nevidíte, ale když vidím stolek, kde je napsáno lékař, mohl bych to možná zkusit, ale nechám to skutečně mladší a výkonnější. Vážené dámy a pánové, je před námi národní šampionát a k tomu také patří národní hymna. Dovolte mi představit vám studentku hudební výchovy na Pedagogické fakultě Renátu Maršíkovou, a která vám nyní zaspívá českou státní hymnu. Voda hučí, polučina, bory šumí,
První kata! Začíme. Zavolejte si odnes zbraně, ať tam nezůstanou, jo? Chcete ještě nějakou rozcvičku?